Městský úřad v Chabařovicích má nově k dispozici platební terminál pro bezhotovostní platby. Pro občany to znamená, že veškeré městské poplatky teď mohou uhradit rychle a bezpečně pomocí platební karty. Tyto poplatky je dnes možné platit třemi způsoby. Je to buď tedy hotově, nebo je to možné zaplatit bezhotovostním převodem na účet, anebo tedy dnes nově platební kartou na přepážce přímo městského úřadu. Od 10. února, kdy jsme tento systém spustili, tak vlastně za ten měsíc v provozu zaplatilo již 26 občanů města, kdy se vybralo více jak 30 tisíc korun a musím říct, že v poslední době se tato služba jeví velice kladně mezi občany, protože například včerejšího dne přišlo jen za tento den zaplatit 10 občanů poplatky. Co se týká velikosti města, tak jsme opravdu hrdí, že se nám podařilo tuto službu do města získat, protože co do velikosti máme něco lehce přes 2,5 tisíce obyvatel a musím říci, že i mnohem větší města než jsou Chabařovice, tak tyto bezhotovostní platební terminály nemají a my tedy je už využíváme. Nejčastěji je platební kartou hrazen poplatek za svoz komunálního odpadu. V Chabařovicích platební terminály již využívá také městská policie, která tak řidičům usnadňuje placení pokut. Terminál totiž vozí sebou v autě. Velkou výpravnou výstavu staré pověsti české můžete v muzeu města Ústí nad Labem shlédnout až do 3. července. Některé expozice se ale pomalu či rychleji blíží ke svému konci, jako třeba výstavy Návraty vloňských Čechů, České Švýcarsko očima Václava Sojky, Stromy jako domy či Tenkrát na severozápadě. Muzeum ale pochopitelně programově neschudne a připraveny má další zajímavé expozice a projekty. Velkých výstav budeme mít a různých dalších doprovodných výstavních projektů budeme mít celou řadu. Z naší produkce bych upozornil na dvě opravdu významné výstavní projekty. Jakmile skončí v polovině dubna výstava Tenkrát na severozápadě, tak začneme stavět výstavu, která se bude věnovat letošnímu jubileu paroplavby na českém úseku Labe. Máme 180 let příjezdu prvního saského parníku z Drážďan do Děčína a 175 let příjezdu prvního českého parníku z Prahy do Ústí nad Labem. Takže toto jubileum paroplavby bude připomínat velká výstava, která bude otevřena na počátku června letošního roku. Přichystáme i další doprovodné programy, které z nich část se bude odehrávat i přímo na řece Laby. Uvidíme, jestli se nám sem podaří dostat aspoň jeden skutečný parník. Bohužel těch už opravdu provozuschopných parníků je hodně, hodně málo. Ale určitě budeme se snažit dělat nějaké tematické projížďky po řece Labi a nějaké další podobné doprovodné akce. No a v okamžiku, kdy na začátku července uzavřeme výstavu o starých pověstech českých, tak v těchto prostorách začneme chystat dvě velké výstavy, které budou zahájeny na přelomu srpna a září. Ta hlavní velká výstava se bude věnovat malířskému dílu Ernsta Gustava Derela, výtvarníkovi, který žil v Ústí nad Labem do roku 1877 a ve svých dílech zachytil podobu krajiny Ústecka a severozápadních Čech v letech 50. až 70. 19. století. Myslím si, že to bude celá mimořádná výstava, která bude ukazovat opravdu, jak teda to dílo Derelovo, tak samozřejmě podobu krajiny předtím, než do ní zasáhla průmyslová revoluce, než byla krajina zcela industrializovaná. Takže to bude určitě atraktivní pro návštěvníky. A pak vlastně jak teda ta paroplavba, tak výstava o Derelovi jsou vlastně dva naše stěžejní projekty, které připravujeme v rámci oslav letošního 140. výročí založení muzea, které pak vyvrcholí 2. září letošního roku, kdy otevřeme i výstavní projekt, který bude věnován právě dějinám našeho muzea. Veškeré aktuální informace o dění v Ústeckém muzeu naleznete na stránkách www.muzeumustí.cz.
Rekonstrukce litoměřického Tyršova mostu finišuje. Zhotovitel předpokládá ukončení uzavírky silnice 1/15 na konci dubna. Uvedl to v úterý 15. března Václav Havlan z úseku výstavby ředitelství silnic a dálnic. Zatím byla odstraněna lávka pro pěší. Na místě ji nešlo ponechat déle, neboť plán výluk na tratích Českých drah již nemá jiný volný termín. Pohyb chodců je nyní veden bezpečným koridorem skrz staveniště. Práce na prodloužení původní nosné konstrukce mostu přes Labe na litoměřické opěře a následné osazení posledního dilatačního závěru mostu již byly zahájeny a probíhají podle plánu. Za zdržení celé stavby stojí mimo jiné zasypaný historický most. Jeho zásypy totiž v létě díky suchu prokazovaly větší únosnosti než v současné době a musely být proto v aktivní části vozovky vyměněny za únosnější. Důvěra veřejnosti v průběh stavby značně utrpěla potom, co na podzim minulého roku stavaři ohlásili potěšující předpoklad, že by doprava na most mohla být vpuštěna již s příchodem nového roku. Obecně se tak mezi lidmi vžil názor, že konec roku 2015 je původně stanovený termín dokončení a že jde tedy vše podle plánu. V prosinci ovšem museli vedoucí stavby vydat nové prohlášení a původní optimistickou zprávu dementovat. Kvůli nepřízni listopadového počasí se termín dokončení stavby posunul na 18. března. Z naší malé ankety vyplývá, že někteří lidé už nevěří ani v dubnový termín dokončení. Nejsem stavební odborník, ale jak jsem se teďka prošel, tak se mi chce věřit, že se to snad stihne. Aspoň podle těch pár detailů, co teďka dokončují, tak se mi zdá, že už by to snad mohlo být stihnuto. Já myslím, že asi nezvládnou. Mají to docela dost před sebou. No, já si myslím, že to je reálný. Pokud se tady bude makat, tak to bude dobrý. Myslím si, že ne. Já tady chodím každý den a myslím si, do konce dubna, jo? Já jsem říkal tuhle, že 2 měsíce by to mohli mít hotový, no, tak jsou to asi 2 dny, takže jestli to stihnou, nevím. No, když budou makat, když bude počasí, tak asi jo, by to mohli dát, no, si myslím. O názor veřejnosti na průběh rekonstrukce Tyršova mostu se zajímali také studenti mediální komunikace na Litoměřické škole Ekonom. Oprava Tyršova mostu se stále protahuje. Co si na to myslí naši spoluobčané? Já se domnívám, že už to bylo potřeba. To je v pořádku, ale trvá to dlouho. A jako nám to trošku stěžuje přepravu přes most, přechod tam, nedostaneme se tam, samozřejmě musí se jezdit oklikou, no. Myslím si, že to už jako trvá docela dlouho, no, a že ty lidi tady s tím docela trpějí a že je tady velká zácpa přes ty vala, no. Je to dost takový, tady trpí s tím i ty lidi, smog a všechno, přechody a mraky lidí a ráno, třeba my kolikrát jedeme ráno a je to docela hrozný. No. Já si myslím, že to asi město hodně prospěje, to je jedna věc. Za druhý, to jsou tam děsné kolony, to byla taky hrůza a myslím si, že kdyby už se to dokončilo, tak by to bylo fakt super. Tyjo. Asi to bylo zapotřebí, aby se to udělalo, ale to trvá to už dost dlouho. A ty zácpy a takovýhle z toho není příjemný pro nikoho asi. Asi je na tom hodně práce, protože se to nějak tak vleče. Mohlo by to být rychleji. Byla to už potřeba, ale jakoby trvá to dlouho, jsou tam dlouhé kolony, takže už by to mohli dát jako opravit, takže takový názor na to mám, no. Čím dřív, tím líp. Závěrem je třeba zdůraznit, že město Litoměřice není investorem rekonstrukce Tyršova mostu a nemá tedy žádnou možnost ovlivnit průběh stavby. Přesto ale doufá, že zhotovitel tentokrát svůj slib dodrží a uzavírka silnice skončí nejpozději 30. dubna. Již 16. rokem pořádá památník Terezín ve spolupráci s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy České republiky, Židovským muzeem v Praze a Muzeem romské kultury v Brně výukové semináře pro české pedagogy, které představují metodiku pro výuku o holokaustu. Semináře se dělí do 4 stupňů, přičemž první stupeň je základní a 4. nejsložitější pak probíhá přímo na půdě Izraele. Tento seminář je prvním stupněm ze struktury seminářů, které v současné době pro české učitele organizujeme. Na tento seminář prvního stupně navazuje seminář 2. stupně, který se koná vždy každý rok v listopadu, který má cíl představit přístupy k vyučování o holokaustu jinde než v České republice. Zveme na tento seminář spoustu zahraničních lektorů. Dále na tento seminář 2. stupně navazuje seminář 3. stupně, který se koná buď ve Státním muzeu Auschwitz-Birkenau v Osvětimi v Polsku, anebo v
památníku Ravensbrück a domě konference ve Wannsee v Německu. No a potom na ten třetí stupeň navazuje tady seminář čtvrtého stupně, který se koná každoročně od roku 2005 v jeruzalémském památníku Yad Vashem v Izraeli. Cílem těchto seminářů je tady představit přístupy zainteresovaných institucí k výuce o holokaustu a rozšířit samozřejmě určitý didaktický i faktografický potenciál účastníků těchto seminářů. Naposledy se čeští pedagogové sešli v památníku Terezín při dalším běhu prvního stupně seminářů. Je přitom potěšující, že se do seminářů přihlašují každým rokem noví učitelé. Seminář prvního stupně, jak vyučovat o holokaustu, je třídenní. V pátek začínáme v Praze v Židovském muzeu, kde účastníci mají program, který je připravený oddělením pro vzdělávání a kulturu Židovského muzea v Praze. Podvečer se účastníci přesouvají do památníku Terezín, kde mají takovou úvodní přednášku, seznámení s programem a informace, dostávají informace o takových základních didaktických aspektech výuky holokaustu. V sobotu je potom program věnovaný prohlídce terezínského geta, přednášce zajišťované naším historickým oddělením. Na programu v sobotu je také beseda s pamětníky, s pamětnicemi. Blok, který je věnovaný různým workshopům, jednak workshopům vzdělávacího oddělení památníku Terezín, workshopu Muzea romské kultury v Brně a workshopu, který je založený na určitých, můžeme říci, přístupech a metodách arteterapie, který dělá paní doktorka Jebová, se kterou už spolupracujeme vůbec od počátku organizace našich seminářů. Večer potom mají takový krátký úvod do problematiky holokaustu Romů v protektorátu Čechy a Morava, které je potom rozváděno v neděli dopoledne, kdy účastníky čeká přednáška o romském holokaustu na území tedy českých zemí, respektive tedy holokaustu Romů na území českých zemí v době druhé světové války. No a celý program je potom zakončený prohlídkou malé pevnosti, to znamená tedy bývalé věznice gestapa v Terezíně. Od roku 2000 prošlo prvním stupněm seminářů, jak vyučovat o holokaustu v památníku Terezín na 2000 učitelů. Taneční divadlo s nahrávkou, to je Sen noci svatojánské, na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem ve středu 23. března. Propojením hudby německého romantického skladatele Felixe Mendelssohna Bartholdyho a současné hudby Gabriele Firmelo s námětem anglického dramatika Williama Shakespearea vzniklo kouzelné taneční divadlo s názvem Sen noci svatojánské, o kterém se vám opravdu ani nesnilo. Představení začíná v 19 hodin. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů.
Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ssamsltm.cz. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Jetomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Jetomas, tým Jetomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Goethe a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského Goethe a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenuta. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. V muzeu města Ústí nad Labem se mohli zájemci dozvědět, jak vznikaly staré pověsti české. Poutavou přednášku vyslovil Petr Mašek z Pražského národního muzea, který je mimo jiné autorem stejnojmenné a v Ústí právě prezentované výstavy. Kromě jiného se Petr Mašek nechal slyšet, že expozice staré pověsti české do Ústeckého muzea rozhodně nebyla instalována náhodou. Všechny ty pověsti se odehrávají buď v Praze a jejím okolí, nebo okolí Ústí nad Labem, to znamená Říp, Stadice, eventuálně tvrz Draguš. A je to naprosto logické, poněvadž ti první Slované, kteří doputovali do této země, nejprve osidlovali ta nejlepší, nejvýhodnější území, to znamená ten pás podél řeky Vltavy a Labe. Ty pověsti vznikaly vlastně po dobu několika set let. První, kdo se zmínil o tomto pohanském období, byl Kristián a postupně další Dalimil, Pulka Vazradění na Marignola, Eneas Silvius a samozřejmě zejména Václav Hájek z Libočan. A čím vlastně ty autoři byli dále od těch dob, kdy se ty pověsti měly udát, tím toho věděli více. Ty pověsti narůstaly, košatěly, objevovaly se nová a nová jména, nové příběhy, například Horimír nebo Bivoj pocházejí vlastně až z poloviny 16. století. První je do světa uvedl Václav Hájek z Libočan. Ale takový ten základ pověstí, zejména tedy praotec Čech, kněžna Libuše a povolání Přemysla, to je věc neměná, která jen tu a tam vybočí z toho standardního normálu.
Výstava Staré pověsti české je v Ústeckém muzeu k vidění od loňského léta. Expozice obsahuje hned několik interaktivních prvků, mimo jiné i slavného Bivojova Kance. Kanec byl vlastně jeden z prvních nápadů na takové oživení divácké, oživení výstavy. Je to logické, že návštěvníci si mohou toho skutečného Kance stejně jako Bivoj hodit na záda. A tak jsem se vydal za naším muzejním preparátorem s tímto požadavkem. Zastihl jsem ve chvíli, kdy zrovna preparoval hlavu nosorožce, byl celý od krve, a když jsem mu sdělil, jakým způsobem chci toho Kance vycpat, tak se velmi rozlobil a zvolal na mě: no vy chcete, abych vám z toho Kance udělal polštář? Jsem říkal, no to je přesně ono, no to nejde. Ale nakonec to zaujalo jako odborný problém a skutečně toho Kance dokázal vycpat tak, že je vycpaný, je to celý Kanec a zároveň není problém ho uzvednout a dát si ho na záda. Očekával jsem, že v tom návštěvnickém náporu Kanec nepřežije tak půl roku. Kanec žije už 6. rokem. Výstava Staré pověsti české se v Ústí už lehce obměnila. Některé exponáty totiž nemohou být vystavovány nepřetržitě. Díky tomu si v muzeu můžete aktuálně prohlédnout například kostým operní pěvkyně Emmy Destinové z opery Šárka z roku 1910. Novinkou je také komiksový průvodce pro děti. Připravili jsme pro dětské návštěvníky výstavy vlastně ještě jeden takový doprovodný program nebo doprovodnou linku výstavy, různé úkoly, které jim ukládá naše takový imaginární průvodce trpaslík Mareš, který je provádí vlastně výstavou. Takže každý dětský návštěvník, který přijde do muzea, dostane ke vstupence i takový malý komiksový průvodce. Výstavu Staré pověsti české si v Ústeckém muzeu můžete prohlédnout až do 3. července. Ústecká obecně prospěšná společnost Collegium Bohemicum má za sebou vůbec první letošní akci. Rok 2016 otevřela přehlídkou českých a německých talentovaných hudebních skupin a zpěváků. Oblíbené Ústí Beat se tentokrát konalo v baru Fénix a návštěvností předčilo očekávání. První letošní akce Collegia Bohemica se velmi povedla. Přišlo 117 platících lidí, my moc děkujeme za účast a bylo to parádní. Ústí Beat se několikrát stěhovalo, hlavně kvůli tomu, že kluby v Ústí nad Labem často končí. Nový prostor nám však vyhovuje a myslím, že se na této adrese zabydlíme. Program prvního letošního Ústí Beat byl velmi pestrý a na kulturní zážitky bohatý. Vystoupila například metalovo-rocková parta Nerea nebo německá kapela Polkageist. Na své si přišli i milovníci kytary. Ústí Beat si totiž nenechali ujít Adam Kopřiva a Míla Ivan. Zahálet Collegium Bohemicum nebude ani v dubnu. V tomto měsíci totiž chystá akcí hned několik. Do konce prázdnin bude první akce Kino Ausik, které se bude odehrávat vždy v pondělí v dubnu v prostoru Kina Hraničář. Potom připravujeme dubnové Enyo a v červnu to bude Noc literatury. Na německý film v rámci akce Kino Ausik můžete vyrazit každé dubnové pondělí do Ústeckého Kina Hraničář. O ostatních akcích se včas dozvíte na www.collegiumbohemicum.cz. Jak v Litoměřicích pokračují přípravné práce vedoucí k realizaci geotermálního projektu, který se právě posunul do další významné fáze? Odpověď nejen na tuto otázku přinese v úterý 22. března v konferenčním sále Hradu diskuze s veřejností, která začíná v 16.30. Na setkání budou prezentovat a odpovídat na dotazy přední odborníci na danou problematiku z Německa, Švýcarska, Velké Británie, Francie a Polska a také zástupci české vědecké komunity. Veřejnost
tak znovu dostane příležitost klást dotazy odborníkům z různých vědních oborů, které s realizací geotermálních projektů bezprostředně souvisejí, a utvořit si lepší obrázek o tak významném projektu, uvedl to starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč. Diskuze s veřejností bude součástí dvoudenního workshopu. Na programu je kromě jiného také představení projektu velké infrastruktury pro výzkum, experimentální vývoj a inovace Ringen. Jehož nositelem je Univerzita Karlova. Tato unikátní výzkumná infrastruktura bude od letošního roku vznikat v areálu bývalých kasáren Dukelských hrdinů, kde již byl do hloubky více než 2000 metrů vyhlouben průzkumný vrt. Hlavním cílem výzkumné infrastruktury je vytvořit odborné zázemí pro výzkum efektivního využívání hlubinné geotermální energie, která představuje prakticky nevyčerpatelný zdroj obnovitelné energie. Zvládnutí technologií pro její jímání bude znamenat zásadní strategickou výhodu, zejména s ohledem na vyšší energetickou soběstačnost a bezpečnost České republiky, ale i dalších evropských zemí. Zázemí bude sloužit také dalším významným stavebním a energetickým oborům, jakými jsou podzemní stavitelství, zakládání staveb a podobně. Ringen je koncipován také jako jeden z uzlových bodů evropské sítě geotermálních testovacích lokalit. Město Litoměřice připravuje v České republice unikátní projekt již od roku 2008. V průběhu přípravy došlo k zásadní změně jeho celkové koncepce s ohledem na nové možnosti financování a snížení rizik spojených s jeho realizací. Na projektu nově pracuje celá řada významných pracovišť, včetně Akademie věd a univerzit, které rozšířily a odborně posílily projektový tým města. Na veřejné diskuzi bude kromě jiného představena chronologie vývoje projektu, současný stav přípravy a předpokládaný vývoj v nejbližší budoucnosti. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz